Nádraží v Adamově hlídá jako první stanici v Česku umělá inteligence. Železničáři tam začínají trénovat nový systém napojený na bezpečnostní kamery. Rozpoznat a nahlásit má třeba potenciálně nebezpečné zavazadlo, vytaženou zbraň i zdravotní kolaps cestujícího. V čekárně, nadchodu i na nástupišti. 60 kamer, která dohlíží na zrekonstruované nádraží v Adamově. 60 očí umělé inteligence, která má do budoucna zaručit lepší bezpečnost. Někdo přijde, odloží nám takhle zavazadlo. Představme si, že v tom je nějaký určitý množství trhaviny nebo nějakého prostředku. Odloží zavazadlo a odejde a nechá zavazadlo ležet. Takhle počítač to ví. Počítač to vidí a začíná vyhodnocovat, že cestující odešel, zavazadlo zůstalo. Záběry ze všech kamer sbírá ústředí v centru Prahy. Vývojáři teď začínají program učit, jak vypadá případná hrozba, což může být i námi opuštěný batoh. Vyskočí okno, na kterém bude červené upozornění a bude tam napsáno třeba Adamov kamera 4. A lidská obsluha nadále vyhodnocuje tu situaci a určuje, zda na místo pojede třeba jednotka integrovaného záchranného systému nebo třeba policisté. Například cestující, který sedí nebo leží v nějaké nestandardní pozici na lavičce a evidentně může mít nějaké zdravotní riziko. Doufáme, že na začátku příštího roku bychom spustili ostrý provoz. Správa železnic by chtěla postupně umělou inteligenci rozšířit i na menší, ale frekventované zastávky bez ostrahy, jako je třeba tato v Bílovicích nad Svitavou, jen několik minut jízdy od Brna. Pomoci k tomu má fakt, že už teď se nachází na českých a moravských nádražích přes 6000 kamer. Ty k vyšetřování využívá i policie. Když se bavíme o drobných krádežích až po závažné delikty, či bohužel i lidská neštěstí, jako je například srážka vlaku s osobou. Z bezpečnostních kamer pochází taky tyto záběry z nádraží v Blansku. Lidé tam přecházením služebního přechodu riskují každodenně. Jedno takové počínání skončilo letos tragicky. I proto tam policisté začali v létě vysílat hlídky. Aktuálně místo plavců, kteří chodí se zde koupat do místního lomu, máme problém například se školáky a s mladými lidmi, kteří si zkracují cestu přes kolejiště. I tam by podle železničářů mohla umělá inteligence pomoci. Navrhnout policistům časy, kdy je přestupků nejvíce. Andrea Grubnerová a Jiří Wiesner, Česká televize. O nádražích jako rizikových místech budeme ještě mluvit. Bezpečnost je ale důležitá přímo na samotné železnici. Podívejme se teď na počty incidentů a nehod. Meziročně jich v Jihomoravském kraji ubylo, zatímco loni od ledna do konce září evidovala drážní inspekce 80 mimořádných událostí. Letos je to za stejné období o 6 míň. Ještě výrazněji, nehod ubylo ve Zlínském kraji, meziročně asi o čtvrtinu. Za prvních 9 měsíců roku se jich stalo 31. Na riskantní chování některých řidičů a chodců v blízkosti kolejí, které může skončit tragicky, upozorňuje ode dneška nová kampaň Správy železnic. Nevjíždějte na blikající přejezd. Nevstupujte do kolejiště. Srážka s vlakem je smrtící. Teď tedy ještě pohled na nejnebezpečnější přejezdy. Ke dvěma nehodám došlo v posledních 5 letech hned na několika místech v Jihomoravském kraji. Tragicky skončili v Troubsku na Brněnsku. Zemřel při nich jeden člověk, 2 se zranili. 11 lidí se od roku 2018 zranilo na přejezdu mezi Holešovem a Dobroticemi na Kroměřížsku. A nejvíc nehod, 6, se stalo přímo ve Zlíně v ulici Podvesná. V současné době vlastně se umocnilo zvýšení bezpečnosti formou vlakového zabezpečovače ETCS. Postupně ho zavádíme. Už máme i výhradní provoz například na trati Olomouc Uničov, čili ta bezpečnost roste. Co se nádraží a zastávek týká, nejpečlivěji střeží policie a strážníci 13 těch, které tvoří brněnský železniční uzel, nejvytíženější na Moravě. Na klidný chod dohlížejí kamery, ale taky speciálně proškolení policisti. Přesto tam musí řešit ročně zhruba 700 přestupků a podobný počet trestných činů. Případ, který řešila policie na brněnském hlavním nádraží začátkem října, dopadl lépe, než to původně vypadalo. Muž měl u sebe pouze maketu skutečné pistole. Řešení i mírnějších trestných činů nebo přestupků na brněnských nádražích je ale na denním pořádku. Toto je služební přechod, kde lidi to svádí, aby přecházeli. Je to osazeno cedulama, které zakazují vstup do kolejiště a mohou přes něj vstupovat pouze lidi, kteří jsou proškoleni od provozovatele dráhy. Nejčastěji řešíme neoprávněný vstup do kolejiště, případně na odstavných nádraží
krádeže barevných kovů, sprejerství. Aby to policisté měli k případnému zásahu co nejblíž, mají služebnu přímo tady v jedné z drážních budov. Denně jich tady slouží až 30. Kromě policie tady na pořádek dohlíží také bezpečnostní agentura nebo kamery, které se hodí třeba při odhalování kapesních krádeží. Zde máme přibližně 50 kamer, přičemž část z nich slouží primárně pro řízení provozu, nicméně jsou i takové, které slouží právě pro hlídání bezpečnosti ve stanici. Jsou to kamery například v podchodech, v odjezdových halách, na nástupištích. Cestujících tady denně projde až 70 tisíc. Ročně jich je zhruba 20 milionů. Teď to vypadá tady celkem slušně, bylo to horší taky. No. Přes den je to asi v pořádku, v noci nevím. Možná to bude horší. I proto České dráhy, které budovu vlastní, v noci hlavní vestibul uzavírají a cestující se dostanou k vlakům jen podchody. Petr Minařík, Česká televize, Brno. Jak se správně chovat na nádražích, železnici i v blízkosti kolejí, tedy ode dneška radí web budežnámchybět.cz. Lidé si tam mimo jiné můžou ve videích prohlédnout 8 bezpečnostních zásad nebo zkusit i bezpečnostní kvíz.